Krásný den, cukrouškové! Přišla vám návštěva? Taková ta familiérnější, myslím, kdy nemusíte sedět strojeně u stolu a chcete si něco dobrého udělat, protože totiž nemáte vůbec nic. Máte jenom mouku, cukr, vodu, možná trochu oleje. Já mám na to odpověď, protože vy můžete všichni dohromady vlítnout do kuchyně, zakvrdlat těstíčko a máte v prdu na stole churros. Já vám ukážu, jak na ně a velmi si na nich pochutnáte. To je taková hromadná dobrutka. Co potřebujeme? Potřebujeme sůl, cukr, celou skořici, mouku, vodu, skořicový cukr. Ale to je samozřejmě na vás a já vám to vysvětlím, až budeme mít uděláno a odsmaženo, protože potřebujeme ještě hrnec s olejem na smažení. Základ churros je přesně to samý, co odpalovaná hmota. To znamená voda, sůl, mouka. Zavaříme a pak už jenom stříkáme do oleje, odsmažíme, obalíme a dlabeme. Takže do vody si dám sůl, cukr, pro chuť 5 kousků skořice a přivedeme k varu. Jen co ji přivedeme k varu, dáme do ní mouku. Samozřejmě, že když nám přejde ta skořice varem, tak ji potom vyndáme, protože ta by se nám teda opravdu nepěkně stříkala skrz sáček. Voda nám pomalinku přichází k varu, takže vyndám skořici. Paradoxně odstavím ze sporáku, vsypu mouku do vřící vody. Nezapomeňte, že máme tlustostěný spodek hrnce, takže se tam ta teplota opravdu udržuje. A teď to řádně vymícháme. Protože kdybychom to měli na tom sporáku, tohle těsto má větší poměr mouky, než jsme zvyklí, tak by se nám udělaly jenom hrudky a to samozřejmě nechceme. Máte-li větší množství tak jako já, tak je to poměrně velký záběr na ruce. Takže v tom případě si klidně můžeme pomoct, aby jsme dobře rozmíchali to těsto, tak si můžeme pomoct šláčem. Tady si ušetříme trochu energie. Těsto máme hladké a půjdeme do stříkacího pytlíku. Oproti klasickému odpalovanému těstu, tady u to v tom nejsou žádná vejce. I ten postup je malinko jiný, ono to těsto je tuší, ale nedělá se úplně tak klasicky, jak jste zvyklí. Do hrnce nalij olej. Těsto si rozdělím do dvou pytlíků a to proto, že vám chci ukázat dva způsoby, co se s tím čurem dá dělat. Jedno bude takové to víceméně klasické a druhé bude peněné. A na to potřebujeme dvě velikosti trubiček. Tohle je na to klasické. Jinak vám řeknu, že tady si všimněte, že ten sáček mám ještě oblepený izolepou. A to z toho důvodu, že ta hmota je opravdu těžká. A když zaberete při tom stříkání, tak se vám může stát, že vám trubička vyjede z tohohle toho plastického ven. Pakliže máte pogumované plátěné pytlíky, tak to je ideální stav pro čuro. Ale konec konců, vy nemusíte ničím stříkat, vy můžete dělat takové podlouhlejší nočky dvouma lžícema. I to je možné. Na zkoušku, jestli mám dost rozpálený olej, si tam uděláme právě ten noček, abyste to viděli. Takže vy si dáte na dvě lžíce takhle to těstičko a už si z něj krásně otíráním o stranu té lžíce tvarujete noček. Takhle si představuji, že byste mohli dělat to čuro bez cukrářského sáčku. Vidíte? To je šefcovský pop. Tohle hmota, ale je strašně dobrá. Necháme ho dopéct, aby jsme tam měli prostor, protože my samozřejmě ten prostor potřebujeme. Churros je převážně zimní specialita, protože ať už na vánočních trzích, já jsem se vlastně s churros poprvé setkala před nějakými 20 lety ve Francii, ve Fréjus.
na dolním Azorovém pobřeží, které je velice blízko Španělsku. A na vánočním trhu se tam smažilo churros a prodávalo se vařicí, protože to je tak asi jako když si dáváme horké kaštany chili. Churros pro mě rovná se zima. Pokud by se vám zdálo, že to musí být neuvěřitelně nasáklé olejem a masné, tak to vůbec není pravda, protože tohle těsto má pořád v sobě dostatek škrobu neprovařeného. Když začne se smažit, tak se vlastně v podstatě ta kulička nebo ta trubička nebo podle toho, co děláte, se vám uzavře v tom oleji a smaží se. Ale smaží se jenom po povrchu, nemá šanci ten olej se vsáknout dovnitř. Nočkové churro máme hotové, tak když ho máte usmažené, dáte do skořicového cukru, za horka ho pěkně obalíte. A můžeme papínkat. Ale ne teď, protože my si teď ukážeme to klasické, jak se dělá. Já doufám, že se mi to povede, protože tohle se stříká v takovém speciálním válci s trubičkou na konci a mají k tomu Španělé takovou vestičku, do které zapřou ten válec a vlastně ho, protože to je tuhé těsto, vytlačují celým tělem, aby jim to nikde nelítalo. Takže neděste se toho, není to tak strašný, když děláme malé množství, ale tím, že oni se tím živí a dělají toho asi metráky, tak si myslím, že by to bylo hodně těžké dělat jenom rukou. Vidíte to, co mi to dělá? A je to, že je to těsto tuhé. To vidíte, tady nám vylezlo i bokem. Nevadí, dáme do jiného pytlíku, anebo dokonce do dvou. Obrátíme. Tady vidíte tu ukázku, že se to točí. Oni to, na to mají samozřejmě velikánské nádoby, ve kterých se maží obrovská kola, spirálovitě natočená. A smaží úplně principiálně tak, jako já. Takže my to máme v menším měřítku, nicméně úplně stejné a bude to nesmírně dobré i tak. První kolo churros máme upečené a zase dáme do skořice. Výborně. Skořice máte v tom tolik, kolik máte vy rádi. A jedeme na malé čumprlíky, které budeme plnit později. A pak si pomůžeme nůžkami, kdy si uděláme takovéhle krásné malé kousky. Ty budou trochu tlustší, samozřejmě právě proto, aby jsme mohli naplnit. To s těma churros bude tak jako s těma pražskýma trdelníkama, řekla bych, že se dělají celoročně, protože to je turistická atrakce. Smažíme po druhé straně. Čudlík je naplněný. Jdeme vyndat. Ty jsou krásný. Těsto jsem přendala radši do dvou pytlíků. A teď už nebudeme dělat spirálu, teď už budeme dělat jenom tyčinky. Těch metod je opravdu velikánské množství, jak se churros dělá, protože vy si ho můžete nastříkat, dát vymrazit, pak ho teprve smažíte. Krátké tyčky, dlouhé tyčky. A vždycky se to ustříhává, protože to těsto je velice tuhé, takže myslím, že to vidíte, že se trošičku... To mám dneska místo posilovny, kterou nám zavřeli, že jo? Tak prostě jsem si ho vybrala, že budu cvičit jinak. Budu ho cvičit s těstem v ruce. V mezičase si uděláme do těch malých čumprlíků dírky. Vidíte, že to dělám vařečkou obrácenou. Tyhle máme děraté a půjdeme vyndat usmažené kousky. Samozřejmě máme dvě varianty, můžeme je dát odkapat teď po usmažení, anebo je teď, jak nám takhle odkapou do hrnce, můžeme dát do toho skořicového cukru.
To je lepší varianta, protože se nám tam ten cukr nalepí daleko z nás. Tady trlíci. Úplně jednoduchá laskominka, ale věřte, že udělá radost. Zase prosypeme. No a churros máme hotové. Ty čumprlíky, ty si naplníme. Máme v něm dírky, takže ty krásně, úplně obyčejným pudinkem. Ani nemusíte jít, no můžete ho vylepšit tím, že uděláte jedna ku jedným mléko se smetanou. Pak už máte pompéznější puding. To prostě je delikatesa. Zbývající čudlíky si naplníme domácím čokoládo-oříškovým krémem. Je přímo lahutková nádhera. No a protože tohle je kornoutkový desert, tak tady máme jeden krásně udělaný kornoutek, do kterého si dáme churros. Ty kola, která dělají ve Španělsku, ty normálně se nalámou. Nastrkají se do toho kornoutu dle libosti. Tak už tam jenom naskládáme ty tyčky. Já tam dolů naházím ty menší, protože je kornout hluboký. Pokud děláte nočky, protože nemáte stříkací sáček, ty se dají zrovna tak naplnit. No, tady nahoru si to prostě přikrášlíme plněnýma. No, není to nádherný kornout? Je. No, ještě to tak trochu zasypeme samozřejmě. A náš kornout vynikajících churros je hotový. No, jdeme na to. Já než sním jeden, tak mi to všechno snědí. Takhle to má u vás doma vypadat. Já pevně věřím tomu, že vypadá. Poslední zbyl na mě. Mějte se lahůdkově, nebo mějte se čurosově. To už je na vás. Ahoj.